Dobrý den. Náš klub vždy považoval a považuje dopravní podnik za velice významnou součást života a chodu města. Je třeba si uvědomit, pro koho dopravní podnik, který je dotován z více jak poloviny svých provozních nákladů městem, slouží. Je to především mládež, studující, jsou to seniori. Bez správně fungujícího dopravního podniku by těžko všechny ty funkce města byly v pořádku. Samozřejmě v dnešní době je zapotřebí se podívat i z pohledu nákladů na soustavu jednotlivých jízdních. Vždy jsme prosazovali a požadujeme, aby právě pro ty složky obyvatelstva, to je děti, školní mládež, studující, seniori, byly ceníky tak dostupné, jak to umožňuje kapsa těchto kategorií obyvatel. Nejsme proti tomu, aby se mírně zdražilo jízdné, nejsme proti tomu, aby se zvažovalo například i zpoplatnění různých přepravovaných součástí, jako například kočárku a podobně. Vystoupili jsme ale proti razantnímu zdražení, protože to považujeme za kontraproduktivní. My v současné době nechceme, aby se hýbalo s cenami jízdného dopravního podniku. Myslím si, že to fiasko vlastně se zdražením, které provedla Rada města, je dostatečným ponaučením. Myslíme si, že tahle věc by se měla ponechat už na nové vedení města a zároveň bude vlastně zaváděn nový odbavovací systém v městské hromadné dopravě, takže ta případná změna jízdného by měla přijít až současně s touhletou změnou. Takže myslím si, že v současné době není čas na to, abychom uvažovali o těchto záležitostech a zkrátka měnili jízdné, ať už směrem nahoru nebo směrem dolů, jak jsem také zaznamenal. No, jako pokud se jedná o ty rezervy uvnitř prvního podniku, tak tam by asi měl hledat sám dopravní podnik. Já to nejsem schopný teďka tady říct. Podívejte se, dneska dopravní podnik v roce 2022 bude hospodařit nákladově ze 471 milionem korun. Dotace, kterou dostane, včetně navýšení na elektřinu a naftu, tvoří 335 milionů. Takže je tam díra, která se obyčejně zaplňuje jízdním, to jízdné ale na ní nebude stačit. Dopravní podnik nemůžeme vnímat jako něco, co tady buď to je nebo není, ale je to služba obyvatelům. Když se podíváme na to, kolik oni si vydělají, tak ten prostor té soběstačnosti se neustále zmenšuje. Ale například pražský dopravní podnik hradí téměř 100%, přes 90% nákladů na MHD v Praze hradí magistrát. Jo? Dopravní podnik nemá takovou šanci manipulovat s jízdným. Dopravci vlakoví, autobusoví na ty delší vzdálenosti vždycky si trošku přidají, když je potřeba, a lidé stejně jezdí a funguje to. Tady to je velmi citlivá otázka. Dopravní podnik by mohl ušetřit peníze, ale jedině za omezení provozu. Jiná cesta nevede. A tam jsou tři varianty. 5, 10, 30%. 5% bychom si možná ani nepoznali, že je ušetřeno na provozu, to znamená na smlouvané kilometry a linky. Ale ta úspora je v řádu 2 milionů korun, což při 470 je v podstatě velmi malá částka. 10% bychom poznali a 30% představuje nedělní provoz. To ten dopravní podnik v podstatě nemusí být, protože už přestává plnit svoji úlohu. Dlouhodobě taky je dobré, že v současné době, a se k tomu vedlo zvýšení cen nafty a benzínu, se nám začíná více plnit po dvou špatných letech. Letošní rok bude lepší než loňský, a loňský byl o trošku lepší než ten rok předtím. Je to velmi citlivá věc. Podle mě není jiné cesty, než ten dopravní podnik prostě zaplatit. On nemá náklady, my mluvíme o elektrice, mluvíme o benzínu, o naftě, ale oni mají spoustu nemovitostí, mají 1,5 miliardy majetek, musí odpisovat tak, aby měli na nový autobusy a tak dále. Takže podle mě, osobně si myslím i náš klub, že pokud chceme mít dopravní podnik teď, tak ho budeme muset zaplatit. No já myslím, že vzhledem k tomu, jak se vyvíjí ceny pohonných hmot a elektriky, tak bude nezbytné zvyšovat ceny. Tomu se zřejmě nevyhneme.
U kterých tarifů? No, obecně bych řekl, že by to měly být ty tarify, které využívají ti, kteří na to mají. To v podstatě znamená, oproti tomu, jaký jsem viděl návrh poslední, a to už je ale několik měsíců, tam se vlastně nezvyšovalo skoro roční předplatné a naopak se zvyšovaly ty zlevněné jízdné pro školáky, tak to bych šel spíš opačnou cestou. Kde může vzít dopravní podnik peníze, není jednoduché. Samozřejmě z reklám to ale se v podstatě děje. A nebo že by se angažoval i v nějaké místní dopravě, ale obávám se, že konkurence je veliká a oni, ti dopravci tohoto typu, jsou víceméně v krizi teďka taky díky nákladům a nedostatečně konkurenci. Čili obecně si myslím, že to bude nezbytné zdražovat, protože zdražuje se všechno a zejména tedy vstupy do dopravy. A mělo by se to pokud možno týkat těch, kteří na to mají. Ale zase to nemůže být tak, aby nikdo nejezdil městskou hromadnou dopravou, takže to musí být vyvážené. Takže z hlediska tarifů je to celkově velmi složitá věc, zejména v dnešní době, kdy ceny energií a paliv stoupají raketovým způsobem. Čekáme ve své podstatě, jestli nějakým způsobem bude reagovat i vláda, jestli bude vůbec dopravní podniky nebo paliva jako celkově nějakým způsobem regulovat nebo podporovat nebo odpouštět různé daně nebo nějaké pobídky, což má velký vliv pro dopravní podnik, protože tam se jedná v energiích i o desítky milionů korun, které pak neumožňují tomu městu aplikovat nějakou dopravní politiku. Město se dostává na úroveň, že ten dopravní podnik je prostě příliš drahý a musí hledat nějaká jiná řešení. My za normálních podmínek, pokud by se nejednalo o toto krizovou dobu, tak bychom rádi nějakým způsobem začali zvýhodňovat rodiny s dětmi, to znamená hlavně děti, které by mohly mít jízdné levnější, například ve stejné sazbě jako seniori. Nevidíme žádný rozdíl mezi dětmi nebo seniory, považujeme to celkově za podporu rodin s dětmi. A také se to může pak příjemně projevit v tom, že děti se naučí jezdit v MHD, občas k tomu strhnou i rodiče a to se projeví na celkové dopravní situaci v Hradci Králové. Jinak za mě ještě v dopravním podniku teďka probíhá nějaká taková analýza toho, jak dopravní podnik dokáže třeba nějaké částky ušetřit. Je zpracováno několik různých scénářů, včetně nějakého krizového, protože někteří zastupitelé tvrdí, že třeba lze ušetřit 100 milionů korun, tak jenom aby si uvědomili, co to znamená, když by dopravní podnik chtěl ušetřit skutečně takovou tu částku a že se jedná skutečně skoro o likvidaci dopravy v Hradci Králové. Takže z těch slev, které budeme pak probírat, z těch úprav těch možných tarifů vzhledem k úsporám, by se mohl vytvořit nějaký polštář pro prosazení třeba i té dopravy s dětmi. A to se všechno analyzuje teďka v dopravním podniku, zda to pro něj třeba nebude i ekonomicky zajímavější, než jenom držet standardní tarify. Jinak samozřejmě tomu tlaku, co probíhá v různých městech a tak dále, přenášet ty paliva na obyvatele těch měst využívajících dopravní podnik, tak samozřejmě chápeme, to je čistě ekonomická věc, ale musíme si uvědomit, že doprava ve městě není jenom rozhodnutí ekonomické, ale má na to vliv systém parkování, dopravy ve městě a tak. A rozhodně nechceme, aby lidé z dopravního podniku a z jeho autobusu odcházeli. Takže to je pro nás důležitý, aby ta doprava v Hradci byla v souladu s tím ostatním. Za nás, za Piráty, my ještě v tom nemáme úplně jasno teď. Ještě bychom rádi se sešli s dopravním podnikem a tam se o tom popovídali pořádně. Máme nějaké nápady, ale chceme to probrat. Takže já se omlouvám, ale nic konkrétního teď ze mě nevypadne. A co se týče zvyšování jízdného, uvidíme. Možná to bude opravdu potřeba, no, uvidíme. Ale konečný výsledek nechám na tom jednání s dopravním podnikem, nezlobte se. Tak určitě navýšení cen jízdného v městské hromadné dopravě není úplně populární záležitost, nicméně všechny vstupy jdou nahoru, jde nahoru cena elektrické energie, cena pohonných hmot, takže nutně to vyvolá i tlak na navýšení ceny jízdného. Nemělo by to pouze kopírovat tyto vstupy, ale mělo by to smysluplně
ukázat, jak chceme MHD v Hradci Králové používat, a měl by tomu předcházet určitý průzkum vytíženosti jednotlivých linek v rámci veřejné služby.